Vy jste byl nějakou dobu v bezvědomí, že jo? Mm-hmm. Pak vás probrali a do nemocnice, nebo jste se probral až v nemocnici? Já jsem se probral, protože jak se tady přišlo ta doba toho, no. kdo tam za mnou přišel, toho, tak se to pak hodně řešilo. Takže my jsme dostali podrobnou nějaký rozbor toho, za jak dlouho ke mně někdo přišel, za jak dlouho jsem se probudil a to. A bylo to do nějakých, já nevím, 40 vteřin, jakože tam někdo byl. Aha. A já, že jsem se probudil do sedmi minut, že jsem začal reagovat, blablabla a takhle. Já si pamatuju jako první věc v nemocnici, no. V nemocnici. Naštěstí. No ne, ale tak dokud nedají zprávu nahoru, že může další, no tak je jasný, že ošetřujem někoho, kdo jel teďko. Tady, oni se ty intervaly startovní mění. A zrovna v téhle skupině, kde jsem byl já, což bylo, myslím, 15 až 22, tak tam jsou jasně daný ty intervaly, myslím, 2 minuty 45. Mm-hmm. A vlastně logický je, že na té trati nikdo není, protože ten siest trvá třeba minutu a půl, minutu 50. Mm-hmm. Takže tam je, rezerva, jako. Je tam rezerva a čistě teoreticky jako tady to nedává úplně smysl. No. Jo, no ale já mám u vás obavy i bez toho bouchnutí do hlavy, abyste nenasměroval se někam zase, kde bude takzvaně adrenalin. No to je právě ten hlavní problém, co jsem, to směřujete moc dobře, no. Jo. Že to lyžování relativně umím, i když to tak nevypadá. No umíte ho dobře. A... Vy umíte dobře, akorát někdy máte takový závěr, že je vidět, že závodíte o život zároveň. No. Ale jako o tom není pochyb, že umíte dobře. A čili byste si rád vyzkoušel zase něco jiného, adrenalinového? No ne, jako takhle, že bych měl třeba něco vymyšleného, to ne. To ne. Ale je fakt, že k tomu tíhnu trošku. Jo. A že by to tam jako mohlo skončit. Ale spíš mám jako jiné věci, co bych jako chtěl samozřejmě v životě vyzkoušet a věnovat se jim. Protože s tím lyžováním na to není moc čas, takže jako určitě bych našel nějakou zábavu. A druhá věc, co jste měl na hlavě tady při tom pádu, svoji helmu? No, jasně. A dobrá? Jo, já myslím, že jako já si ji chválím rozhodně a všichni ostatní, co to viděli, tak jako objednávky se jenom hrnou. No, no tak znáte to. No, jasně. To dělá ten výštere, jak jsme ho viděli minulý týden, bank, jak... No, ale to je o zvyku. Myslím, že byste to no, ale takže myslíte si, že ty lyže na tom mohly mít nějaký podíl trošku, že byly riskantnější? Je to škoda, mezičas jste měl výborný, že jo? Já si myslím, že úplně ne, ale je to možný těch jako teorií, takových mini teorií, proč. Jo, těch bude. Tam je relativně dost, já jsem se do toho ještě nepouštěl a právě si to chci pustit, zanalyzovat. Tak nějak s chladnou hlavou. Já vám to můžu pustit, jestli chcete ještě jednou. Ne. Já vám můžu pomoct tou analýzou. Ale já bych asi viděl, že stejně to byla asi moje chyba. Nejvíc, jakože svádět to na lyže. No ne, tak svádět nemyslím, jakože by člověk řekl, to byly ty lyže, jinak já byl výborný. Tak to tak je vždycky, no, ale ona míra chyby a ten toho důsledku je může, po každém. Jako hraje tam samozřejmě roli, ten materiál nás ovlivňuje strašně moc. A takže... Prý se teď už lyžuje s airbagama. No, to je taková kauza, ale já jsem ještě neviděl. Na prý při tréninzích se to už používá? To by mě začalo zajímat, perspektivu. No, tak mě osobně by to asi mělo zajímat. Já bych chtěl i dozadu teda airbag. Ono to je právě vzadu, podle mě, nebo tady takhle nějak, tady kolem krku. No. A testují to jenom, myslím si, že jenom Kanaďani to testovali zatím a k nám, já jsem se nejvíc informací přečetl v novinách o tom. Teda zatím, jinde jste to moc neviděl. Ne. No ne, tak ale, že on má právo na to si to taky rozhodnout. Prosím vás, ono se říká, že lyžaři takový jako vy, tyhle ty kombinace a sjezdaři, že prý vy máte hrozně silný stehna, z toho lyžování, že vlastně v tom je největší nápor na tom těle ovládat ty lyže. Je to tak? Je to poměrně náročný, no. No, ale že prý hlavně stehna, jo? Jo. Jo? Jo. A projevuje se to nějak? No, tak úplně gatě si nemůžu vybrat, to není úplně... Jako, že se tam kvůli stehnům nevejdete? No, stehna velký a jinak krátký a všechno, takže... No to já mám taky a neližuju, ale... Můžete si změřit stehno, prosím vás, teda schválně. Ono to je spíš... Tam, kde je nejširší zhruba. To zkusíme. Ono teda... To je blbost asi, ne?
počkejte, vy jste po tom páru, já vám to nastavím. Tak, no. Takže kolik? 62? Hmm. 62. Ukaž to, asi změřím svoje. Bude jste to tak asi takhle, jo? No jo, čeče, mám 52. Plná gazelka. Ale... No dobře, a to pořád jako nabývá, to stehno pořád přibývá, jako, nebo nabírá? Já nevím, já to vůbec, ne, já nejsem ne. Ten teď typ, co by to sledoval. Koukám, že máte taky trošku krvavý oko, vidíte na něj dobře? Vidím. No, ono jste se trošku zlepšil proti tomu, jak to vypadalo, že jo? Jo, určitě se cítím dobře na to, jak to vypadalo, jako nestěžuji si. Je to dobrý. No to bude, jako, berte to jako další narozeniny. Vy máte teda narozeniny každý 14 dní vlastně. Po všech těch, a to si to ještě zpestřujete těma neznámýma nemocema. To bylo blbý, no. No a pozdrav slunce si vymyslíte a takovýhle. Čili já myslím, že by vůbec nebylo od věci, že byste si právě mohli říct, že teďko si už zase budete pěstovat třeba zdraví. No a jaká je prognóza teďko? Ne, prognóze relativně tak v pohodě. No shrnutí, co se teda stalo? Otřes mozku? Shrnutí, otřes mozku, zlomená jakoby kůstka, zánartní kůstka jenom. Jo, tak to je drobotina. A to by mělo být snad dobrý a nějak lehce jenom koleno, tak jako to, ale tam nic jako... Jo. No, ale tak u vás to byla taková silnější reminiscence. Na druhou stranu, ta knížka, koukal jsem, že dopadla i v anketě u čtenářů velmi dobře, že to není jenom můj názor. No, takže jste to zadání asi splnil, i když si myslím, že to muselo být pro vás těžký. Jste Václava Havla znal docela dobře, že jo? Tak lehký to nebylo a já jsem nepřemýšlel o nějakým zadání. Já jsem prostě měl pocit, že mu tu knížku dlužím a jsem hrozně rád, že to mám za sebou. A vy jste tak důsledně tam vždycky dával odkazy a všechno. Ona je taky pečlivě odpracovaná, bych řekl. To se mi na ní taky líbilo, že tam je vždycky velmi často odkaz, nebo... No nechtěl jsem, aby to byl úplný blábol. Že? Aby to byl blábol. Mm. No ale vy jste byl vlastně kdysi u toho, když jsme vstupovali do NATO, že jo? Já jsem tehdy byl ve Spojených státech jako velvyslanec a měl jsem vlastně na starosti dost to vyjednávání o vstupu do Severoatlantické aliance. No a tak jak se na to díváte z hlediska toho, vy jste byl jeden z těch, co pomáhal v tom budování toho našeho vstupu a teďko? NATO je v první řadě obranná aliance, byla založena jako obranná aliance a je založena na velmi jednoduchém principu, že útok na jednu členskou zemi aliance je útok na všechny země a všechny členské země aliance a že ty členské země na to budou reagovat společně. V této chvíli nebylo napadeno žádné území NATO, žádná členská země NATO. Ukrajina není členskou zemí NATO, čili vůči Rusku. Že kdyby Rusko nebo kdokoliv napad některou z členských zemí NATO, že NATO skutečně zasáhne? No, NATO věříme a věřit musíme, protože to je nejpevnější záruka naší bezpečnosti. A pokud by kterákoliv členská země na to nevěřila nebo o tom vyjadřovala pochybnosti, tak vlastně celý smysl No ale znáte to, pak když na to dojde, aby jsme pak neudělali takový... Tak my nikdy nevíme, co se stane dopředu. Pochopitelně ve 20. století Československo tehdejší hledalo záruky bezpečnosti před druhou světovou válkou, mělo určité spojenecké smlouvy s Francií, především a ty se v době Mnichova ano, pak se udělalo. Neukázaly jako dost pevné, ale my věříme, že po té katastrofě, kterou představovala druhá světová válka, těch desítkách milionů mrtvých, se národy poučily a že jako pevnost takového spojenectví nebude brát nikdo na lehkou váhu. No je to takový depresivní téma trošku dneska. Bohužel, no. A řekněte mě, když jste takhle byl v Izraeli, ve Spojených státech, v Británii, že jo, kde to bylo tak nejzajímavější? Ono to bylo asi všude úplně jiný, ne? No je to trošku jiný, samozřejmě v každý té zemi asi z toho někdy dělám legraci, že jo. Nebo čím se to liší? No tak já jsem někdy říkal, že ve Washingtonu si myslejí, že jsou střed vesmíru,
V Jeruzalémě to věděj. Jo. A v Londýně nevěděj, že už nejsou. Ale... ale je to, to je na diplomacii to krásný, že to přináší neustále nové situace, nové výzvy, že se člověk neustále musí učit o té zemi, protože oni spoustu toho neví, skoro nic oni neví, když tam přijede. A když se oni něco naučí, tak už zase odjede. No. No a řekněte mi, já si umím představit, že ve vaší pozici určitě se vám musí stát, že přijede nějaká delegace českých politiků, udělají diplomatický průser a zase odjedou. A teď musí to být taky zajímavý s tím, jak se vyvíjí ta doba. Třeba teďko ta krize Ukrajina, Rusko, že jo? Tak to se v diplomacii hned projeví, ne? Tak pochopitelně, diplomacie je především vlastně o předcházení krizí a když už nastanou, tak o jejich řešení a na tom si vláme hlavu spousta lidí a momentálně se to tak asi úplně nedaří. No, no ale vy jste kdysi napsal knížku před tady Václavem Havlem, kterou jste vůbec pod falešným autorstvím Wolf nebo tak nějak, že jo? Jako to děláte, že nevíte, nebo co? A, no samozřejmě. Bylo to o energetické krizi. Vlastně to byla tahle situace. Jak je to dlouho, co ta knížka vyšla? 6 let. 6 let. A tam byla vlastně prognoza toho, co se teď stalo. Čili vy jste měl nějaký zprávy? Že jste no to nehlásil? Jednak, pane Kraus, nevíte, že jsem to nehlásil. To je pravda. Jo, jednak nevíte, že jsem tu knížku napsal. No jako, to napsal nějaký Wolf. No nějaký Wolf, ale a... hodně jste se s ním znal, prej. No. No a jednak někdy prostě má člověk štěstí, no. No štěstí v neštěstí. Tak. Štěstí předpovědět poměrně hroznou prognózu. No. No a teď mě tak diplomaticky řekněte teda, co bychom měli dělat. Dejme tomu, že byste byl můj poradce. A dejme tomu, že jsem český prezident. Ale který má ještě větší pravomoci, než má, jo. A já bych vám řekl, co teď, Michale. Tak rozhodně neexistuje žádný jednoduchý řešení. No to víme. Ale celý mezinárodní systém operuje už 300 let a více než 300 let na určitých principech, které se často porušují, ale... většinou se dodržují a ty principy spočívají v tom, že státy navzájem respektují svoje hranice, že v noci nevstupují na území toho druhého státu, že si nezabírají... Ani ve dne teda, ani ve dne. Tak my jsme to zažili v noci, že jo? My starší, ano. Co si to ještě pamatujeme, ano. Vy možná taky. Já taky, no. Jsem rád, že říkáte možná. A... že nevypadám tak staře jako vy. No dál. A... jsem řekl nediplomaticky, ano, no ale tak... že se prostě tyhle ty principy... Já vím, no a když to někdo poruší, tak teďko co ta diplomacie, no? Ta diplomacie musí se poměrně jasně vyjádřit v tom, že takové porušení je závažné, že ano. Není bez následků, proto taky Evropská unie na tu situaci reagovala přijetím sankcí a... zároveň ovšem diplomacie musí hledat řešení i s tou druhou stranou, jak ten konflikt odminovat, jak to napětí snížit a jak se vrátit k nějakému normálnímu systému stavu. A to se zatím ne tak úplně daří, ale ta snaha existuje. No. Jo. No a vás to taky týká, nebo vy jste z malý země, takže vás volí až na závěr? No tak my jsme z malý země a samozřejmě velvyslanci o tomhle tom nerozhodují. Hmm. Ty jsou někdy jako nástroje těch rozhovorů, ale sami ta rozhodnutí nedělají, ty dělají vlády. No ne, to si jaksi, ale že by tam byly nějaký diplomatický volenky, to není. Jako, že byste tančil s paní třeba jinýho velvyslance a on zase s vaší. Já netvrdím, že se to nikdy nestalo, ale ještě mě žádná nepozvala, ne. Vás? No. A jinýho? Možná, já nevím, já to nesleduju. Vy to nesledujete. Ne, ne. No a vaše paní fotografka, že jo? Mm-hmm. A jak se jí to líbí, to, že jste velvyslanec? No tak popravdě řečeno,
to jí ani tak nevadí, ale nelíbí se jí tolik, že nemůže fotografovat. Já jsem jí trošku jako zničil živnost, že? No to jo, s váma no, toho moc nenafotí, anebo jenom takový ty zdvořilostní, jak stojíte ve fracích, že jo? No to právě nejde, že jo, oni... Tam by nejste vidět ani, no. A navíc, jako fotografové, ty opravdoví, když jdou fotografovat, tak mají nějaký takový ty kalhoty. No, ruksák a Kanady. A s tím jako na recepci to by nešlo, no. No ale tak vy jste takový letitej diplomat zkušený, tak vy byste to mohl učit taky trošku, nebo zaučujete někoho mladšího? No, tak občas přednáším něco a i pro diplomatickou akademii, že jo, kterou máme na ministerstvu a Británii na školách někdy, no. A zlepšuje se to tak, ono v 90. letech, že jo, tak my jsme byli takový zdivočelí, to nám všechno odpustili, ale dneska už by to mělo být... Je to obrovský, jako ti mladí lidé, kteří dneska přicházejí do diplomacie, jsou jazykově úžasně vybavení ve srovnání s tím, co bylo v 90. letech, mají výborné školy, studují mezinárodní vztahy, prostě to technické vybavení, to je nesrovnatelné. My jsme se to učili vlastně za pochodu. No já vím, a taky to bylo. A jinak to nešlo. A tak jim to trošku závidím, ale je to zase radost se na ně dívat. Na ně dívat. No já si právě myslím, že oni mají už jinou výbavu, takže by se to mohlo projevit i perspektivně na kvalitě té diplomacie. Já myslím, že se určitě projevuje. Jo? Mm-hmm. A je něco, co byste poradil, takový globální rada pro českou diplomaci? Co by mělo tak platit obecně? Tak já nejsem velký rádce. No tak co si tak myslíte, že by mělo se jaksi na tom brát zřetel a třeba tolik nebere? Víte, o diplomaci se říkají někdy nemoc jako hezký věci, že jo? Ano. Říká se o ní, že to je z těch dvou nejstarších povolání na světě, to s tou horší pověstí. A že diplomat je původně slušný člověk, který je vyslán do zahraničí, aby tam lhal za zájmy své země. A já na tohle to moc nevěřím. Já si myslím, že i v diplomacii se má říkat pravda a nic než pravda, ale to neznamená celá pravda. Čili někdy jenom ždibek. No ale tak byste si to tam dali a teď se to... A pardon, ale co jste tam sdíleli? Jako organizaci to znamenalo? Tak dneska budu spát. My jsme, ano, třeba kde budeme spát, anebo třeba, když jsme si plánovali nějaký víkendový akce, nebo někam jít, tak to bylo hrozně šikovný, tam to prostě všechny vidíte a můžete si vybrat. No, jako já akorát mám jenom práci, ale teď mě došlo, že si tam můžu dát i polyamory. Když se ženu amory, tak jim založím kalendáře. Můžeme to sdílet, ale... A sdílet je na to dobrý slovo taky konečně, že jo. Ale, no dobře, ale teďko třeba, tak byl jeden partner, který tam dal nějaký termíny, jo. Jako on dal, je u něj volno, nebo vy jste napsala, to budu u tebe? Ono to ve skutečnosti jako probíhalo hrozně jednoduše. Jo. Tak třeba, když jsem jakoby s jedním šla tancovat, tak bylo jasný, že ten večer půjdu k němu. No když jste napsala tanec s Luďkem, tak Karel věděl, že jako... A to jakoby, ono zase ty dva není tolik, aby to člověk jako neudržel. No a co kdyby se vám napsal ten jeden, že půjde k tomu Krukovi tam? Tomu druhýmu třeba. No tak to oni třeba jako taky někdy šli. Taky jo. Oni byli kamarádi. Oni byli kamarádi, to je no, ale... Oni se dokonce spolu znali dřív, než já jsem poznala je dva. Jak to? No, tak ten život prostě šel. Jo, vy jste poznala toho druhýho přes toho prvního. Ano, on mi ho dokonce představil. On vám ho představil a... Stal se z něj amory. Přesně tak. No a takže vlastně vy to považujete za něco, co je domluvený, že jo? Tak v tom není žádná zrada. Určitě. A takže žijete dodnes? Jo. Já jsem tak dokonce žila i v době, kdy jsem vlastně neměla žádného partnera. Pro mě je jakoby důležitý ten přístup k těm vztahům, který vlastně se dá uplatnit i při nula partnerech. Tomu nerozumím. No, protože to není jakoby jenom o tom, že je nás teda víc, ale zároveň člověk musí tak trošku jako změnit přístup, že je prostě zodpovědný za sebe, za svůj pocit. No já vím, když jsem sám, tak jako... No, tak si nemyslím, že bych byla šťastnější, kdybych někoho měla. Místo toho si zařídím, abych byla šťastná i sama. Jak to zařídíte? No tak
zamyslím se nad tím, co bych jako chtěla, a pak si to zařídím. Pak si to zařídíte? No tak, jasně. A co si zařídíte? No tak, jakože člověk nepotřebuje mít partnera na to, aby, co já vím, šel tancovat. Nebo tak. No nebo to ne, no dobře. Na nějaký akce, na který jsme předtím jezdili spolu, tak když jsem potom sama, tak tam můžu jezdit taky. Já vím, no to můžu jet sám na pramici a říkat, syna, jsi šťastnej, no. Sjedeš tuhle řeku a příští rok půjdeš jinou zase. No a jestli budete šťastný, tak je to super, ne? No a když nebudu šťastný, jak co budu dělat? Já, tak... já bych chtěl tady chtěl nějaký amory, no ale... Tak pojedu asi... sám, musíká amory došly, takže jedu sám. Tak asi by se bylo dobrý jako promyslet, proč jakoby, proč ty lidi potřebujete. Dobře, no tak vy na to máte takhle cít, ale kam to spíje potom? To bude jak s těma provazama, že si tam budeme celý den takhle hrát, jako? No tak to záleží, jako jsou lidi, kteří jsou dominantní jako v krátké časovém úseku a no. Jsou zase jiní, kteří to mají třeba jako celý den a celý týden a potom třeba ten partner, tý partnerce může jako do určitý míry řídit život. Třeba jí vybere, co si vezme na sebe každý den. Jo, že v tom zůstanou na chvíli jako. No ale jsou zase jako jiný, kdy to může být jako desetiminutová příhoda. No dobře, ale oni spolu mají sex, ne, když dělají tuhle dominanci, submisivitu. Tak někteří, většina asi. No ne, tak... No a tak tam je přece takových věcí, kteří se dá jako přikázat a poslechnout. Jo, a to jim jako dělá vlastně to zpestření. No a co taková budoucnost, jako kdybyste třeba pak měla rodinu, tak kolik byste počítala, že by tam bylo manželů? Tak já si to určitě nějak jako konkrétně neplánuju, ne. To je celá jako ta myšlenka, že se člověk neuzavře do žádného takového konceptu. Takže se uvidí. Takže se uvidí v zásadě. Ale nebráníte se tomu mít rodinu, děti? No, tomu se určitě nebráním. Ne, ne. A dokonce si myslím, že dokonce by to jako bylo lepší, když by těch lidí bylo víc, tak to v zásadě jako poskytne nějakou jako větší pocit stability, bezpečí. Jo, je to takový malý můžou tábor, si, můžou si skupina. Pomáhat. Je to vlastně návrat ke kmenům. No a v současné době, kolik máte polyamory? Jako? Tak v současné době mám 3 vztahy. 3, no tak to jde. A jsou takový docela čerstvý, takže ještě jsou, jakoby... Jsou čerstvý? No. Pardon, ještě, že taková debilní otázka. To jsou všechno muži? 2 muži a 1 žena. Jedna jsem si říkal, že to nebude. Úzko prsí. Uh-huh. Čili 2 muži a 1 žena a taky se zase znají, no ale to nový, tak se ještě neznají, ne? Tak jedna ta žena s tím jedním mužem, tak oni tvoří pár? Jo, takhle, on je to pár. A s tím třetím se zatím nepotkali, ale pravděpodobně se někdy potkají. A to byl pár a vy jste se s nima poznala? No, v zásadě oni se dali dohromady jako pár v době, kdy jsem jako poznala i já je, respektive toho muže, tu slečnu už jsem znala z dřívějška, lehce. Ale v zásadě jsem tak jako byla u toho, když se oni poznali. A z nich se stal pár a vy ne, ale no. Vy jste tam polyamory. Mně to hrozně vyhovuje. Jo. Je to zvláštní, mě třeba dřív lidi říkali, když já jsem měla ty 2 muže, jakože, že se musí cítit odstrčeně nebo tak něco. Ale já třeba teď to pro vás s nima zjišťuju, že to je jako hrozně super, protože oni spolu stráví spoustu času. To věřím. A jsou jako takový spokojený a pak se na mě hrozně těší a když já se s nima vidím, tak na mě mají jako všechnu tu pozornost. Jak jste přišla na to, že jsou hrozně spokojení? Tak mluvím jak, s nima. Jak se to projevuje? Je tak to já je vidím a oni se smějou. A... Jo, no tak co mají dělat, že jo, ale jako, že se s nima sejdete najednou i jo. No jasně. Jo, a jdete třeba do kina. No. Jo, a vy pak řeknete, tak a kam teď a teď řeknete, Jardo, ty jdeš domů. 3 byty, takže to je super, líp se rozhodne. Že máte 3 byty? No tak každý někde bydlíme, že? Jo, jo, a vy pak jako rozhodnete a nemůže třeba Luděk říct, a to s Jardou už jdeš po druhý, nebo? Ne, tak to určitě nefunguje. A to funguje stejně jak mezi kamarádama, ty se taky dohodnou, kam jdu ten večer, ne? Já bych mal kamarádi, to je něco jiného, ne? No, tak furt jsou to 3 lidi a zvládnou se dohodnout. Tak proč by se nemohli 3 lidi, kteří no, se No, tak můžou se rádi? Dohodnout, tak asi to hodně závisí na vás, ne? Na mě, proč na mě? To na všech nás třech? Jo, že se hlasuje teda, nebo co? Ne, tak každý řekne, co chce, co no. Si představoval a většinou... No, když oni oba řeknou, že teda dneska by šli s váma, tak... To nepůjde, nebo půjde? No tak když já na to budu mít náladu, tak to půjde. A... Jo, a ještě můžou vzít provazy a bude zábava, že jo. To bychom se mohli dohodnout.
Jo. A prosím vás, tak když máte ty partnery, nebo to tak, taky je zavedete tady do tohoto světa, těch provázků a... Když chtějí. Když chtějí. A chtějí třeba? No, tu a tam. Jakoby, jestli se jako ptáte, jestli to je jako moje podmínka, že to musí mít zájem. Ne, mě to jenom tak zajímá, jestli to tak jako postupně vyplyne, že nakonec to absolvujou s váma taky. Někdy jo, někdy ne. A promiňte ještě, co vy děláte jako programátorka? Jo, já dělám webový portál, který spravuje topné náklady. Topné náklady? Mm-hmm. Jako náklady na energii při topení? No. To je takový protipol toho světa. Myslíte? A vy ho spravujete jako... Ne, a já tam přidávám nové funkce, opravuju, když je potřeba. A vy programujete přímo jako... Přímo programuju. Opravdu? Vy mi to nevěříte? Nevěřím, To je zajímavý. Čili vy po hodinách programování, pak máte tohle vlastně jako takovou relaxaci. Tak takový svůj způsob. Je to můj život. Je to váš život, no. A za kolik let to takhle máte? Tak 7, řekněme. 7 let? A je v tom nějaký vývoj, prosím vás? Jako kdybych třeba si chtěl jít sadomaso někam po Praze, je kam jít? Určitě. Jo, kam? Existuje takový klub, kam se dá přijít. Jo. Ty provazy taky? S provazama se tam dá určitě přijít. No, jestli se to nějak vyvíjí, jako jestli to má nějaký trendy, lana ne, provázky, jo? Nebo... Má to velký trendy. Teďka v poslední době k nám začali jezdit zahraniční lektoři. Lektoři? No. Jakože přijede, řekne, tu smyčku děláš blbě, nebo... To, ono je to ve skutečnosti docela komplexní, zvláště jakoby ta japonská bondáž, ten jedna z, jako speciální no. Z přístup. Tak tam vlastně se člověk jako hodně učí zacházet s tím partnerem, jakoby komunikovat s ním pomocí toho svazování, aby to zároveň bylo hezký, můžete teď toho člověka zavěsit. Jo, to mě vůbec nedošlo, že já si můžu pověsit tu partnera. No. Ale samozřejmě blbý je za krk teda, že jo. Ale můžu si pověsit a říct, tak co, broučku, jak se ti to líbí. A nebo začít hrát sadomaso ještě přitom. Záleží, na vkusu každého soudruha. Jo, čili bo se to dá ještě takhle prokombinovat. Jo. A prosím vás, ty lana japonský a tak dále, to znamená, to má jako nějakou tradici? Já myslel, že to je takový živelný, že přijdu s provazama. Tak jsou tam možná nějaké jako best practices, jakože něco, co je jako dobrý nápad, jak to udělat, aby třeba jste nezaškrtil ruku, aby jako držela na místě, ale přitom, aby se nezaškrtil oběh.